Naším dalším hostem je muzikant, zpěvák Tomáš Frede. Je to rocker. Ahoj. Ahoj. Zpravidla ten, kdo neumí najít cestu na jeviště, bývá muzikant. Ozzy Osbourne s tím má bohatou zkušenosti, ten dokonce měl bodyguarda, který měl na zádech napsáno Ozzy, sleduj mě, a ten takhle za ním šel. Opravdu, Tomáš Frede ze skupiny Imodium, nedávno vydali desku, která se jmenuje Valerie. Valerie je, prosím pěkně, jako vyobrazení osudové ženy, představuje jako spíš jako teror, než útěchu. To se hraje dobře. Cítila jste se někdy jako osudová žena? Jo. Jo. A je to super, ale... Podle mě jako to já jako osudová žena? Ani ne? Ale pozor, to je velmi správná poznámka, protože my s tím samozřejmě bojujeme. My jsme kapela samozřejmě složená z chlapců, ano, kluků. Jinochů, mladých, 27 let. To znamená, že jako pro nás samozřejmě jednodušší jako vyprávět o ženě, než o muži. Ale vlastně jako tam ale já není znám ani tolik tak... kapel, které jsou složený ze samých kluků. A rádi vyprávějí o mužích, chápu, jich asi dost, ale tam vlastně nejde ani tak jako o tu ženskou, jako spíš o téma jako osudovosti. No to znamená, že jakoby v tom partnerství jako to může být nejenom jako žena osudová, ale může to být i muž, to znamená úplně volně přeloženo. Bezpohlavní osudovost. Mě může zničit prostě ženská, jakož to chlapa, ale taky jí samozřejmě může zničit ten chlap. Jo. Takhle, že, jako, že já bych mohl zničit Taťánu. No jasně. Že by se mě tak zamlil, aby řekl, nechci. Přesně. Proč by to, a ta by jako, plakala normálně. To právo jako nemají jenom ty ženský, že jo. To prostě i chlap může být osudový, který prostě jako ničí, drtí. Ono je to asi ve finále spíš zničující. Ale na druhou stranu, to je asi to jediné, co má fakt jako v životě ty koule. A to je vaše nějaká vlastní zkušenost? No, to je právě ten to typický... To je ten typický... Ne, mě to zajímá. Ty si pohodně, my si pokecáme. Mě taky, no. Nejsi vodu s citronem a my si... No, teď nám to všechno popsal hezký. Ne, tak košatě, že jo? Košatě. Teďko pojďme, ta tvoje Valerie, která tebe ničila. To byla vlastně částečně pubertální láska. Ale byla přesně, byla jako hluboká a silná, já jsem o tom do dneška jako přesvědčený, tam se děly jako opravdu jako věci, že prostě už z toho tak šílíte, že si jako mlátíte prostě hlavou o stěnu. Svojí. A, no svojí, svojí. Ježišmarja. To abych pro boha. Já jsi říkal, že to bylo vlastně docela jako, teď to tam nechci, teda. To tam nechte, abych z toho vás aspoň s čistým štítem. No takže Valerie, na to jsi si teďko vzpomněl, dal si tý dívce, ta asi nebyla Valerie, že jo? Ne. Mně přijde prostě to jméno strašně jako, přijde mi úžasný, přijde mi takový jako ženský a hlavně mi vystihuje obě dvě varianty, jak jako Valerie, jak zní jako částečně vznešeně, tak jako elegantně Valerie, tak zároveň jako je to taková jako ta mrcha. Ne, vy jste potom s jakousi modelkou natočili videoklip, která, tato modelka i vlastně tváří vaší desky. Mm-hmm. Mně se tam na tom líbilo, že jste ty dívky přinutili, aby byly jenom v košilkách bílých, jinak jsou bose a nahé, ale ty fotky jsou rozmazaný. Kluci se teda rozhodli jako takhle stvárnit ten obál, místo jako anoncovaných 20 stupňů, polojasno, foukalo, pršelo, bylo asi 12 stupňů. Teď jsme prostě jako x metrů nad zemí, na té střeše, teď tam ty holky. Takže prostě se udělala první zkušební fotka a říká, hele, ty holky si budou muset sundat kalhoty. Říkám, no tak já do toho nejdu, ale neřeknu 30 holkám, aby si prostě sundali kalhoty. No ne, 30 je moc. No to už je jedno, i kdyby byly dvě, jo, ale prostě řekneš jim, teď vidíš, jaký je prostě Mordor. Tak ta tam vzala jako do ruky jako jedna kamarádka, která prostě nás vlastně zachránila. Říká, ne, v pohodě, nemáte koule, já to vyřeším. Takže ona jediná prostě jako se sebrala, za chvíli se vrátí, tak co? No jasně, v pohodě. A ty holky nakračovaly prostě, mi to dole, nikdo s tím neměl problém. Udělala se další zkušební fotka, říká, no ne, tak jako nejsme úplný idioti, to je jasný, že když si sundají kalhoty, tak si musí sundat i boty, že jo? Za kalhotky. Ne, to už pro boha potřebujeme taky, možná by se to prodávalo líp, no, ale... To, co jste to fotila pro boha? Co vy to předvádíte? No, já ne, ale já jsem úplně, už jsem se... Já to chápu, mě by to taky napadlo, mě by to taky napadlo teda. Mně ne, já teda nevím, co opravdu vy jste říkala módu, no, pojďme dál. Teď nechcete nechat, to by to samozřejmě mrznout, se víte moc dobře, nejenom že mrznout, ale jako zmoknout. To pak jako, že jo, vlasy, tohle, vlasy, no, s tím se problém. Nedá. Co? Znáš to? No jo. To je strašný. My modelové, jo? No, přesně. Tak, no, teď vy to znáte. Takže mi prostě... spadne vela, hele, já jsem hotovej. Když byly ty pauzy, tak jsme tak krásně jako nabíhali ze stran a strkali jim jako na hlavy ty deštníky. A vždycky jako jakmile fotograf říká, akce, jdeme na to, že? Tak všichni jako odeběhli, tak se to krásně, jak když rozhrnete oponu. Prosím tě, ale kapela Imodium je zajímavá i tím, že dělá takzvané byťáky. To znamená, že tuhle kapelu si, ty si to dobře chápu, můžu pozvat, jako třeba kdysi se dělalo, že jste si pozvali strýčka Jedličku,
Dali jste si pár panáků, seděli jste na tom mejdanu a říkali jste, a teďko psa ještě. A on za ty peníze to udělal. To funguje stejně, ne? No, úplně ne. Panáky platí. Panáky platí. To jako to můžeme mezi sebou takhle jako udržet. Peníze opět jako pitomci z vesnice nechceme. Moment, já se vás objednám k sobě do bytu. No vy počkej, ono to zas tak jednoduchý není. Dobře, tak to neber na mě. Kdyby si vás stáně s Ondřejem takhle chtěli domů objednat, tak je to zadarmo. Ne. A to je zajímavý, to je, asi to moc je... kapel nedělá, ne? Tady no nedělá to, my jsme jako potom... Vylašujeme takzvané tedy bytové turné. To znamená, že prostě vaše nebo kapela přijede za váma prostě kamkoliv chcete. Prostě. V ten daný termín, to je vlastně ta jediná podmínka. Že já nemůžu jako na své narozeniny. Vůbec. A teď se to celý jako zhlukne, třeba za ten, já nevím, 14 dní tomu dáme. Dá se to nakupu, teď se postaví nějaká jako logistika, aby se to dalo vůbec, protože my za ty 3 dny se snažíme toho co nejvíc vůbec, takže my vlastně se za ty 3 dny náš úplně strop byl 15. Na 15 návštěvách. Ano. To je teda dobrý punk. Ano. No totální punk. To je dobrý punk. No, to jako pondělky pak jsou, to se klepe člověk a no. Tak a nejde do práce. No. To není jak modeling, to je punk. To je řehole. To je řehole, ano. Kdo si vás může objednat? Nestojí to nic? Kdokoliv. My ještě máme takový jako nepsaný pravidla, že třeba dáváme přednost novým lidem, protože se nám samozřejmě běžně, nebo každoročně děje, že se ozývá někdo už jako tradiční. Taky náš rekord byl, že máme takovou vyhlídlou rodinku, kde už je to ryze přátelská jako. A hlavně 3 generace, tam je opravdu babička, děda, mamča, tačka a děti, respektive vnuci, vnučky. Geniální. Jo, počkej, takže vy přijedete, tam je pohoštění. A teď, no, navíc tak... náš rekord je opravdu jeden člověk. Jako, my jsme opravdu přijeli, o to Ústí nad Labem, byt. Byli tam jako nějaký jako rodiče, ty samozřejmě řekl, to holka to chtěla, my jdeme stranou. A tam byl někdo vypuštěný. Rodiče tam zůstávají nebo odejdou? No, v tomhle případě odešli, takže teď jste v tom pokojíčku. Tam sedí holčička, jo. Tu Kobeinu, že jo, a všechno a to. Řekl, ahoj, no já jsem Denisa, já jsem Tomáš, jo. A je tam jedna holka. Prostě jedna slečna, ale víš co, to dáš prostě, protože no, prostě, to je prostě super. Takže ty dáš půlhodinový koncert? No ježišma, já se vším všudy. A řeknete, děkujeme vám, slečno, za tleská hodně, jako aby to udělal. Snažila se hodně. My jsme dali tak trošku najevo, že tohle se nám ještě nestalo, tak ona opravdu nevím, kdo to brala, ale opravdu třískala těma rukama. Rodiče to zkontrolují, že je všechno v pořádku a ty se kontrolovali, ale nicméně to, že jsi zmínil, je to, že ono ještě mnohem častěji proběhne ta půl hodina toho hraní a pak má jako další půl hodinu, my si tak jako pobalíme ty svý 3 švestky a mezi tím kecáme. A ve finále největší zásek je na prarodičích, protože oni zjistí, že nejsme hulváti, že nejsme úplní idioti. Říkáš, je to celkově jako... Nám by říkala Deniska, že si sem pozve nějakou partu muzikantů. No jasně, no protože odevřou se dveře. Ty říkala, ježiš, oni opravdu přijeli, on se to opravdu děje. Takže oči navrh hlavy, od těch hlavně rodičů, že, protože těm to všechno patří. A teď oni nám to tady prostě s likvidou zapálej a co se bude dít. Teď my odehrajeme, jsme vlastně vtipný, příjemný, super. Teď oni tak poukřejou, tak a je to všechno a tohle a to. A v ten moment nastupují rodiče, nebo pravčka, a to už futra. Co si dáte, kluci? Tak co si dáte? A tohle. A už to jde. A to jsou chlebíčky, štrudly, řízky. Hele, já kdybych mohl jmenovat, co jsme všechno už dostali. Jsi říkal, hráli jste pro jednu dívenku. No. To znamená, že jedno dítko si objedná a se zve kamarády, spolužáky ze třídy, nebo... To se taky děje, ale ono asi nemá kamarády. Nesezvala, ta Deniska nesezvala. Ale já to znám, ty neoblíbený, já jsem to taky zažil, když si na základce jsem jako utlačovaný, že... Pak jsou další jako technický problémy, že třeba vyjedete sice 3 dny, ale málo kdy za celý ten rok kdokoliv z nás z kapely si na 3 dny bere třeba 6 ponožek. To musíš měnit, jo. A to jsem si zeptat, zouváte se, jo? Hlavně, ať tam nejsou díry. To musí, to je prostě, dneska už je to dotažený. První 2 roky jsme se docela spálili, to jsme si říkali, další zastávka, vietnamská tržnice, nákup panožek, tyhle, to nemůžeš takhle prostě. Bude to k smíchu, ale prostě ono to pak jsou člověku... ty praktický stránky, to že jo? Člověku zatopí, ale to ne, to vůbec nevíš, jako jaký to je pak, to no, je trizna, to je trizna, to je trápení, to je nekonečných 30 minut, říká si... Sorry! Malý pokojičky, jo. Že jo, to je hned. Bacha na to, a hlavně to je hned. Hele, ale krásná imičné, no. Rokeři přijdou a předsíni se vizujou. No, jestli budeme na tohle téma aspoň chvíli vážný. Zkus to, jestli to dokážeš. Ne, tak je teda pravda, že vlastně si vytvoříte fanoušky víceméně v úzovkách jako na celý život, protože to setkání je tak strašně jiný. I kdyby na těch pitomých 30 minut se vlastně stanete jako absolutní součástí toho života, toho člověka, protože jste u něj doma,
vlastně vidíte, jak žije. Ne, mně se líbí, že většina kapel začíná v klubech a chce to dotáhnout do hal a na stadiony. Vy jste začali v klubech a dotáhli jste to do garsonek. To je pěkný. To nevím, jestli si řekl úplně šikovně, takhle jako to samozřejmě myšlení nebylo. Ne, ale na druhou stranu, když to necháš dokončit, vy vstupujete těm holkám opravdu do pokojíčku. Do života. Ostatní na plagátkách jenom. Občas do srdce a dál. No, ale vy přímo do pokojíčku.